Lidi, na tohle video jsem čekal celý tenhle rok. Naučil jsem se muscle up. Muscle up je cvik na hrazdě, kde se vlastně snažíte z visu se dostat nahoru hrazdy, ok? Tenhle ten cvik jsem se vždycky hrozně chtěl naučit, ok? Nikdy jsem se k němu nedokopal, ale tenhle rok jsem si řekl, že se ho prostě musím naučit. No a v tohle videu vám vlastně ukážu celý progres toho, jak jsem se tenhle ten cvik učil. A nakonec vlastně uvidíte, jak jsem se to naučil, takže tohle video rozhodně dokoukejte až do konce, protože to bude fakt stát za to. Na tohle video jsem pracoval kurně dlouho. No a teďka se jdem podívat na můj výsledek, takže jdeme na to. Já v průběhu tohle progresu se mi postupně bude měnit hlas, jo, takže na začátku budu znít jako kedot, za to se omlouvám. Dáme pánma, dneska je první den, dneska nebudu nějak zostrá, půjdu tak jako zlehka dneska. Vyzkouším si jako kdyby ty cviky, které by měly pomoct na to naučit se muscle up, takže budu trénovat přítahy a bar dip. Vlastně z těchto dvou cviků se ten muscle up skládá, že první vlastně uděláte přítah a z toho uděláte bar dip, takže tyhle dva cviky dneska budu trénovat. Nebude to nic extra, je to začátek, tak. Takže tak. I've come a long way from sipping on Bombay. It's 1942 now in this loud mouth. Sipping hard in the back of a booth sold out. I can never get enough. Success is like a drug. The money come in but then I want more stuff. So I gotta work hard, play harder. Gotta work smarter. Time is money, yeah, money is harder. So I'm not giving up, no I'm not giving in. I was born in this world, I swear to make a difference. If you need a mentor, I got something for you, kid. Dneska je den, kdy se poprvé budu pokoušet o muscle up a aby měl vůbec šanci ze začátku ho nějak dát, tak na to budu používat tuhle tu gumu, která by mi měla ten muscle up ze začátku usnadnit. 3, 2, kámo, tu vole. Tak aspoň. Let's go. I got big dreams. I'ma do big things. Hey, you see me on the big. Dej to odběr a like. Slow, I move fast right past anybody taking life for granted. Yeah, that's too bad. I'd be grateful for everything that I have. You only got this life, you don't get it back. Make the most of it, become the best that I can. Everybody look at me, I got a plan. You gotta work hard, play hard, do it from the start. Cause how you do anything is everything you start. Stay consistent and do it every day. Don't let fatigue get in your way. Cause 10% of something is better than nothing. You better do something if you wanna be something. I can feel my stomach rumbling, I'm hungry. Big things coming, I ain't bluffing. No, I don't wanna stay the same, yeah. So I keep... Že lidi, po těch cca 3 týdnech co já cvičím, tak mě to začalo extrémně bavit, už to mám jako takovou rutinu, ale to, co je na tom všem nejhorší, je, že mám z toho extrémní mozoly a takový, že už to vypadávají, už ty mozoly prostě a to je takový nejhorší, no, co mě dost omezuje při tom, ale jakože, myslím si, že progres je zatím dobrý. Let's go, jedeme dál, ještě není konec. Postupně mi začalo víc a víc docházet, že tenhle ten cvik není primárně o síle, ale je to spíš o technice, kterou já jsem vůbec nechápal a chtěl jsem na ní přijít. Tak jsem si řekl, že je na čase zajít za nějakým trenérem, který tomu rozumí a poradit si od ní. Tak jsem zašel do Olomouce do All Strength Gymu, kde jsem si dal jeden trénink, který byl zaměřený na muscle up a trenér mi dal nějaké tipy a triky na to, jak to zlepšit. Ok, teďka už jsem tak nějak jako pochopil tak nějak, v čem dělám chyby, což je dobrý. Každopádně dělám to prostě špatně, vidím prostě tu techniku, že mám špatnou a abyste to pochopili, tak já nemůžu ty muscle upy dělat takhle, ale já musím je takhle jako oblejst, jako kdyby takhle to udělat. To je můj cíl, tuhle techniku si musím já naučit, abych to dělal dobře, ok? O tohle stejka stačí, že mě to přijde na tu techniku, já mám dneska vedro zase, ty vole. Weak ones know this life pure only for the strong. Feeling slow, shake it off. Don't got time for negative thoughts. Where's life?
Aj jsou aspoň něco. Mě říká, jak jsem se obkroužil, tak to šlo úplně víc v pohodě. One day I will have my victory. Crush all my enemies so viciously. Work so hard, my hands are blistering. Jo, yes, vydal basil bez gum, mám ještě hodně daleko, ale aspoň nějaký pokrok tam je, ty vole. Yeah, I'm a student of the game. I study every single frame. I don't just listen, man, I change. Yo, yes. I got this hunger deep inside of me. I got this need. Yes, ty vole. What the fuck? Můj první muscle up s jednou gumou. To není možný. OK, teďka zkusím odstranit tady tu lestu. A zkusím to s touhle lehčí gumou, jo, je to třeba, pak je to mnohem menší guma, ok, tak zkusím to s tímhle, s to dám, jako si to s tímhle dneska dám muscle up, pak to budu jako velký úspěch, kámo. Já jsem to dal s touhle gumou, ale já jsem teďka, jak jsem dělal ten muscle up, teďka jsem se tam jakoby víc pomáhal teďka nohama, že jsem tam jakoby zvedl kolena a šlo to úplně jinak. Úplně ten rozdíl tam jde vidět. To není možný. I was born to be a fighter, had these dreams and desires. I would be something better, energy got a fire in my soul, it keep burning, a pain that keep hurting, a curse is emerging, feel the thirst, keep on working, I won't stop, I won't quit, to the top of this shit, I get lost in the work, sweat dripping out a bitch, I get mad, I get pissed, I get after this shit, hit the gas, feel the grip, adrenaline, never miss, I'm not patient, but I've learned to embrace it, cause I've been working, I've been waiting, never complacent, cause I'm so close, I could taste it, want it away. From everything I've been chasing, I'm honest and I promise that I got this. I'm launching, all I've wanted has been exhausting. I'll teach you how to harness, control the conscious. You got this, yeah, you got this, you gotta want it. OK, máme tady den, nevím kolikátej, asi tak 100 000. A musím říct, že tady tohle s tou jednou gumou už nemám problém dát jako muscle up, což je velký pokrok. Ale potom bude těžší trát bez toho, protože to jako zatím moc nedávám. Jako. Strašně, mám úplně všechno od blata, ty tady totální blato, mám z toho špinavý totálně boty. Málem bylo. Kamu, reálně jsem to málem byl, chápeš? Kamu, to dneska dát, ty vole. Teďka jsem se reálně koukal na tutoriál, jakoby jak to správně dělat, tak jsem teďka zkoušel teda podle toho, a kámo, jsem tam málem byl, chápeš? Je to už půl roku, co jsem s tím začal a už jsem to málem dal, chápeš, jsem tak nervózní. Já jsem tam reálně doslova už byl. Ne, já to fakt dneska dám, jo. Jestli to dneska dám, což dám, by mi to ulehčilo všechno. Pojďme, jdeme. Cože? Já jsem to dal. Já jsem to dal úplně na pána, to si děláš prdel. Ty vole! Je to tam, kurňa!